Ahoj Martina. Dnes jsme na slavnostnom otvorení na Červenom koberci. Včera si mala ale skvělý koncert. Eurovillage, může se ho trochu připomenout? Ano, to bylo moc krásné. Já se přiznám, že pro mě to byl takový malý jazzový koncert za doprovodu mé sestry, která přiletěla právě včera. Ještě den předtím měla koncert v Linci, takže letěla z Vídně do Kyjeva. Já jsem si to moc užila. Nádherné počasí. Dneska je tedy slavnostní zahájení Eurovillage protestu. A mě to moc těší, že tady můžu se potkat s těmi dalšími reprezentanty, protože doposud nebyla taková možnost. Ako si to užíváš na nejdlhším koberci v historii Eurovizie? Paráda, já jsem opravdu hrozně moc šťastná, že můžu takhle reprezentovat svou zemi a je to pro mě obrovská životní zkušenost a fakt si to moc užívám a jsem moc za to vděčná. Takže držíme palce do prvého semifinále. Děkuji moc.